Ahoj, tady si se, já vás u dalšího videa a tentokrát je to Snapshotu 19V42A a tenhle ten Snapshot tak je pravděpodobně ještě lepší než ten minulej a to z toho důvodu, že díky tomuhle tomu Snapshotu tak opět budeme mít takovou menší novou revoluci, bude um, spousta věcí možných, který doteďka možný nebyly a to z toho důvodu, že jak jsem říkal v minulém díle, tak naše prosby byly vyslyšeny, respektive to jsem neříkal v minulém díle, ale říkal jsem, že je určitá šance, že by mohly být a opravdu se tak stalo, protože slime bloky a honey bloky se nově v této verzi, v tomhle subshootu k sobě nepřichytávají. Nepřichytávají, což je absolutně skvělý, protože to je de facto jako mnoho mnohobarevný slime bloky který umožňují opravdu tunu a tunu věcí. Některý se tady ukážeme, ale um, asi asi půjdeme na to. Mimochodem, ten tady se obsahuje i pár jiných zajímavých novinek, uh, kromě toho samozřejmě uh, další opravy rendrovacího engineu. Například si můžete všimnout, že tady tato páčka už nemá kolem sebe ten černý box a tyhle itemy v inventáři vypadají zase trošičku jinak. Každopádně, um, jednou z věcí, který, kterou například umožňuje uh, to, že teďka se k sobě nepřítávají, tak je tohle 100. Jedná se vlastně o vertikální um, redstone, jeden z nejrychlejších způsobů, jak vertikálně přenášet redstone. Dřív tohle bylo možné, ale museli jste to mít, když jste to chtěli mít takhle vedle sebe, tak to prostě nešlo a museli jste to mít vždycky oblok. Takže díky um, tomuhle tomu tak můžete to mít mnohem kompaktnější, což sice takhle nevypadá, že prostě je dobře, tak byste to prostě měli jenom oblog vedle a co se stane. Jenomže u těch opravdu velkých um, strojů redstoneových, tak um, takovéhle zmenšení prostoru může být opravdu důležité. Můžeme si ukázat, co to dělá. Jednoduše takhle zapíná a vypíná ty um, redstone lampy. Potom tady máme možná asi i zajímavější věc a to je um, piston triple extender, který sice není zapojený, ale můžete si to představit. A díky tomuhle tomu, tak byste mohli mít obrovský um, minecraftí dveře, který um, tady, když si můžete představit, že tohle je jedno křídlo těch dveří, ty se takhle postupně posunou, Takhle až takhle někam uh, sem by se posunuli, z druhé strany by se zasunuli taky a vypadalo by to opravdu strašně, ale Strašně hustě. Um, dřív to nebylo možné z toho důvodu, že kdybyste tady měli slime bloky, tak jeden ten piston by vlastně potřeboval odtlačit všechny tyhle bloky. Což samozřejmě není možný, protože by narazil na push limit, který ale díky tomuhle sumu teďka není vůbec problém. Respektive by to mohlo být myslím, že až 6 bloků dlouhý, protože by to tlačilo 6 honey bloků, popřípadě slam bloků, plus 6 bloků, který by byly na konci, tak aby to samozřejmě vypadlo hezky. Takže můžete mít dveře veliký třeba 12x12 a vypadaly by dost hustě, až na to, že byste museli mít obrovský uh, piston extender, který by šel až někam buhvíka. Ale teoreticky je to uh, teďka možný. Potom tady máme takovou zajímavou věcičku, kterou jsem našel na redditu, vypadá strašně, uh, strašně hustě. Když si tady s dovolením vezmu redstone torčku a zapojíme to, tak můžete dělat takovýhle velmi zajímavý... Věci, kdy vám takhle tady skáčou věci, když to trošičku uh, laguje Mimochodem, tady tohle story byste neznali, tak je takzvaný greenstone uh, Nebo prostě uh, leafstone A funguje na tom způsobu, že tenhle ten um, blok, kdy, když se přisune uh, sem, blok dřeva Tak um, aktivuje um, různý prostě tyhle ty listy který potom detekují ty observery a to potom napájí ty pistony. Bylo to přidané v 13. Když tak, se, když tak se můžete podívat na videa, který jsem o tom dělal, teď trošku rozbitý, tak to hezky opravíme, tak dobře neopravíme, ale ono by se to potom krásně srovnalo, jsme to zase zapli. Tak, přesuneme se na další věc. A tu je tenhle ten nový výtah. Říkáte si, jak můžou fungovat bloky jako výtah? Můžeme si to normálně ukázat, takže když půjdeme k tomu a tak, výborně. <laughs> tak konečně dorazíme nahoru. A pokud jste dobře poslouchali, nebo jste si všimli, tak už víte, jak tenhle ten poměrně zajímavý výtah funguje. A to funguje na tom principu, že uprostřed tady tohoto, tak je jednoduše bubble stream. Takže to není úplně Novej výtah, ale um, spíš způsob, jak tady tuhle tu vodu schovat, pokud nechcete přímo prolítávat vodou. Um, a tato věc tak funguje díky tomu, že hany bloky, i když na to vypadají, tak nejsou plnými bloky. Když je takhle vezmete, porovnáme tady um, hany blok s klasickým blokem, tak vypadají samozřejmě stejně velký. Když takhle podíváte, tak samozřejmě jsou stejně velký. Na rozdíl Například od ne, Solusem myslím, že ten je vlastně podobný, když to tady ukážeme, ale když tady vezmeme třeba... Uh... Path blok, lomeno cesta blok, jak tomu rád říkám. Tak vidíte, že samozřejmě tenhle ten blok je o něco uh, nižší, což se projeví i na tom, když takhle chodíme. Takhle vidíte, že jdeme trošku výš. Můžete si to všimnout i v F3, že Y -ko se vždycky trošičku zvedne, lomeno sníží. Um, když půjdeme k Soulsendu, tak ale ten je na pohled vlastně stejně vysoký jako um, ty klasické bloky. Ovšem, taky samozřejmě se na něm uh, lehce snížíte. Stejná věc, tak funguje právě i u toho honey bloku, vidíte, že opět se snížíme, myslím, že to je stejný jako u toho právě cesta bloku, což vidíme, že když, když půjdeme mezi nima, tak se nes, nezvedáme ani, nejdeme, prostě neklesáme trošičku, ovšem s tím rozdílem, že u těchto bloků, tak vlastně tahle strana tak je stejně velká. Ten rozdíl tak je pouze v té horní straně. Ovšem, když půjdeme podél Hany bloku, tak uvidíte, že tady to neplatí, protože teďka nemůžu jít tam, i když bych správně jako podle zhledu mohl a měl jít, jak to jde tady, tak se ale prostě zasekneme. A to je právě způsobený tím, že i když ten blok vypadá, tak ve skutečnosti není velký prostě kostička na kostičku, ale je o, myslím, že pixel menší. To se dá právě užít v tady tomhle tom výtahu, kdy my jsme vlastně částečně v té vodě, i když to tak nevypadá a díky tomu můžeme vylíst nahoru a vystřelit se. Takže tohle je další zajímavý výtah, který můžete ve svých světech používat. Týhle vlastnosti tak se dá ale využít například nejen u výtahu, ale i při um, zarovnávání itemů v těchto proudech, který například potřebujete při item sortrech. A to z toho důvodu, že když tady hodíme tenhle ten item, tak vidíte, že jede, jede jede a zmizí. Zmizí z toho důvodu, že tady pod tímhle blokem, tak máte hopper ten hopper um, sebere ten item i když není stejnou na tomhle bloku, ale právě na tomhle tom bloku, protože ten item, jak jsem říkal, tak je trošičku na tomhle bloku a díky tomu ten um, hopper sebere. Dřív se na podobnou věc mohli využívat například ender čestky, ale ty se používaly um, trošičku jinak a samozřejmě hany bloky jsou přece jenom Trošičku levnější, než um, Ender čestky, dřív jste na to mohli použít něco jako Ender a když jste použili, l -l -l kde pak máme, tady tyhle mříže, tak um, to mělo relativně podobný efekt, uh, můžeme si to ukázat, že to udělá šup a sebere to, um, ovšem teďka můžete použít i hany bloky. bloky, to, proč byste to chtěli použít je z toho důvodu, že um, díky tomu můžete tady použít na jedné té straně um, led, a ten uh, ty jednotlivý itemy urychlí, ale zároveň vlezou do těch hoprů. Potom tady máme velmi zajímavou novinku, která sice spíš byla označena jako bug fix, ale mně to přijde spíš jako úplně nová věc. A tou je to, že nově dispensry um, vystřelej, nebo ne vystřelej, ale spíš naopak postavy armor standy. Dřív by to samozřejmě neudělali, dřív by jenom vystřelili ty itemy, um, itemy ven, ale to už teďka neplatí, jak můžete vidět, tak je vystřelej a nejsem si jistý, ale myslím, že tam vždycky... Vystřelej několik, takže můžete jich mít opravdu několik na jednom bloku. Tohle z toho se dá samozřejmě využívat opět různými způsoby. Jedním z nich tak je um, lepší třídění armorových věcí. Například tohle se ukazoval ve svém videu Ilmango. Rozhodně se na to video můžete podívat. Má tam spoustu dalších příkladů. A um, dá se to využít jednoduše tak, že na armor standy můžete dávat brnění pomocí dispenzoru. To už šlo dřív, takhle. A tohle z toho tak se dá využít tím způsobem, že když zničíte tenhle ten armor stand, tak um, můžete detekovat, co vlastně tam bylo. Funguje to na tom způsobu, že ten uh, let dispenser tak buď vystřelí um, ten armor na ten armor stand, Čímž pádem tady žádný item nebude. Ovšem, on může taky vystřelit um, normální item, což nám možná ukáže. Tak, výborně. A pokud by ho vystřelil, tak ten item například může sebrat hopper. A pokud u sebe hopper, tak můžete zjistit, že to nebyl armor, ale byl to nějaký normální item a udělat na to potom nějaký přístroj, čímž by se mohli třídit například armor v zombie pigmen farmě. Dá se to využít ale i trošičku jiným způsobem a to tím, že můžete takhle detekovat pomocí armor sendu a Tribwire Hurku Redstone a prostě využívat to ve svých Redstoneových věcích. Potom tady další a asi už poslední ukázku, kterou tady mám přichystanou, tak je to, že nově můžete mnohem lehčeji dělat takovýto obrovský prostě plochy slime bloků, lomeno honey bloků, který můžou um, tlačit uh, různé bloky. Například, když bychom tady dali takhle, já nevím, břízu, dejme tomu, že tady by byl strom, ale teďka tady nebudu dávat listy, ale dám tady tohle, tak uh, to můžete pomocí tady těchto pistnů krásně uh, zvednout o jeden, uh, jeden blok a potom to tady využít třeba například jinými pistama, to dát někam jinam, například na nějakou farmu na dřevo, což opět dřív nebylo možné z toho důvodu, že byste narazili na stejný problém jako tamhle, uh, s tím pušlimitem. Každopádně, tohle to už je všechno z tohohle toho videa. Já doufám, že se vám líbilo, že tenhle snabšu, co se vám líbí stejně jako drtí většině uh, lidí, protože opravdu umožní spoustu nových věcí. Pokud ano, tak rozhodně se bude dát like, pokud nemáte, tak určitě budu moc rád za odběr a já se budu u dalšího videa zase nikdy. Takže čus!